Takže čau lidi, tady Rex, já vás vítám do dalšího videa a dneska jsem opět po nějaký době na Priglu. Poslední dobou jsem tady poměrně často, nicméně máme úterý a ačkoliv všichni ještě mají školní rok, tak já už jsem ho ukončil a chtěl jsem využít svého volného času, kdy tady na Priglu ještě nikdo nebude, tady je doslova prázdná přehrada. Tak jsem to už nezažil od covidové karantény. A nějakou dobu už mi pruty leží ve vodě, jeden jsem zase poslal dál, jeden blíž. Tentokrát mám oba dva pruty teda blíž, než hážu obvykle. Jeden tak na 70, druhý tak na 30, ten dost brzo přehodím, protože tam to nejde vůbec. A na tom na 70 tam nějakou dobu ani neočekávám záběr. Protože tam je samozřejmě panáček, že jo, a je to vyloženě na něco lepšího, ačkoliv tady chytí něco lepšího, to je voříšek, o tom se asi dalo přesvědčit za tu dobu, co tady chytám. Nicméně na tom prutu, co je hozený dál, tak je pirátek s novou popkou od Carp Story. Těch nových popek od Carp Story je teďka víc, už nějakou dobu, ale já jsem si koupil jenom jedny, a to konkrétně 12 mm jahoda a oliheň, abych měl na panáčky s redkvínou. A na druhej jsem dal tu popku samotnou na roníčko a tam na to moc nechcou jít, takže to asi přehodím a dám tam typicky redkvínovou peletu, protože to je tady osvědčená záležitost a jsem si skoro až jistý, že tady na to dneska něco vytáhnu, ať už to bude cokoliv. Celkem se mě tady rozfoukává, za což jsem na jednu stranu rád, na druhou ne, protože jsem nestihl nakobrovat, takže teď konc prostě jako nezakrmím. Ale v moment, kdy na chvilku přestane, tak to tam nahážu, aspoň trošku. Mám tady ekobojlý spirátek, přihodil jsem k tomu trošku tekutýho krylu a namočil jsem to, aby to bylo rovnou aktivnější po tom, co to tam dopadne. Jinak v aktuální době mě čeká jedna větší změna výbavy. Bude se to týkat konkrétně hlásičů, ale na to si ještě počkáte, ale myslím si, že tak do 3 týdnů by to mohlo být. Aspoň doufám teda. Řeknu to jednoduše, asi se máte na co těšit. Především já se mám na co těšit, protože věřím, že s něma budu spokojený. Nic no. A já už to tady asi utnu a půjdu přehodit ten metod, protože tam to nevypadá moc živě. Takže užívejte video. Tak jo, byl tady první cein, ale hnedka mě to vyply, fajn, mi to jedno. Nicméně přišel jsem na to, kde ty ryby jsou, a na to, že spíš půjdou na peletu, než na tu popku, ku podivu. Sám se tomu divím. Nicméně jdu to tam mrsknout znova a chytat dál. Tak lidi, dneska tady mám opravdu krásný start, neboť o tom je jednom cejníkovi. Tady mám nádherně vyžraného místního, především pravděpodobně šupíka, o solidních 60 číslech.
Takže já jsem hodně spoko. Pokud se takhle bude dařit ještě zbytek dne, tak se vůbec zlobit nebudu. Toto je jedna z hezčích ryb, co mám z toho místa. Vzal si toho pirátka na ten vzdálenější prut. Celou dobu vlastně plaval ke mně, až tady u břehu, když to šlo hezky krásně stuha, tak jsem pochopil, že to nebude úplně 45, ale jsem se něj hodně rád a půjdu ho pustit. Udělal radost. Tak jo, mám tady dalšího kapra, ale je to tak jako 45, takže ho asi jenom vyháčkuju a pošlu ho zase zpátky. Tohle to už moc řešit nechci. Kdyby pak nechodili, tak já si začnu i tahat na břeh, ale dokud jdou, tak na to kašlu. Tady ten přišel asi tak jako 5 minut po tamtom 60. Ani jsem nenahodil ten prut zpátky. Teďka mám na břehu 2, takže nechytám, super. A tady ten plave, no. Takže čau, blbej směr, vole. Sprška krásná. Tak jo, fouká nám tady čím dál tím víc, rybám to prospívá. A já tam možná hodím nějaký jiný návazec, protože čeče jako... A kámo, to jsem nepotřeboval. Dobře, tenhle z toho očividně fakt chce do vody a na to s***u plav, vole. Tak jo, jsme u konce tohoto videjka a jo, dneska jsem si celkem zachytal. Mohlo to být stále lepší, kvůli jedné spadené rybě, ale tak s tím už nic neudělám, no. Jinak zachytal jsem celkem solidně a teďka jak je odpoledne, tak už se jim prostě tolik nechce, no. Sem tam to udělá píp, ale nic to nechce vzít do jízdy, nevím, no, spíš si myslím, že tam do toho hrajou cejni, což mě moc radost nedělá. Nicméně já už to tady jdu pomalu zbalit a pojedu dom, takže pokud už nic nechytnu, tak tohle to bude konec tohohle z toho videjka, takže pokud se vám líbilo, tak můžete sdílet, lajkovat, odebírat, za všechno budu hodně vděčný. Těšte se na další videa a u toho dalšího zase čau. Tak jo, ještě tady mám na prutě sosy a když jsem to zvedl, tak to nepůsobilo úplně k zahození, tak jsem si řekl, že to ještě vezmu aspoň na mobil. Jako takhle prut nějak extra prohlej není a tak nějak cuká, takže samozřejmě 10 kg to nemá, ale je to kapr, tak aspoň ať v tom videu ještě něco je. Vypadá to na druhou 60, ne? Tak vždycky, vole, člověk všechno uklidí. Pak přijde typicky skoro největší ryba dne. Občas na to sedu, už to natáčeš, ale tady jsem si řekl, že jo. Tak díky. No, ten to vzal po svým. Dneska jsou ti kapři nějací divocí.